Dříve opomíjený vůdce sousedního, navíc spřízněného státu, teď už ale poměrně častý host. Zdá se, že právě tak by se z pohledu Pekingu dal označit Kim Jong-un. Severokorejský lídr v těchto dnech v čínské metropoli jedná s prezidentem Xi Jinpingem na návštěvě, která je už jeho celkově čtvrtá taková v poslední době. Přitom po svém nástupu do čela KLDR v roce 2011 Kim v Pekingu nebyl více než 6 let. Jeho současný pobyt navíc přichází za situace, kdy se zdá, že jednání s Američany o jaderném odzbrojení izolované diktatury uvázla na mrtvém bodě. Zároveň se ale stále častěji mluví o dalším možném Kimově summitu s americkým prezidentem Donaldem Trumpem. V souvislosti se teď pokusíme rozplést s analytikem Václavem Kopeckým z Výzkumného centra Asociace pro mezinárodní otázky. Dobrý den. Dobré ráno. Ví se, jaká témata Kim a čínský prezident si tentokrát v Pekingu probírají? Tak pokud vím, tak ta agenda není známá, nicméně se předpokládá, že hlavním důvodem, proč Kim do Pekingu přijel, je právě ten očekávaný summit s Donaldem Trumpem, jelikož čínský prezident Xi Jinping se snaží být někým, kdo víceméně udává tu agendu a ten tón, o čem by měl Kim potom vyjednávat. A zároveň Kim chce také od Pekingu potvrdit, co se vůči Trumpovi může dovolit. Takže víceméně Kim v Pekingu spíše jenom naslouchá, že by byl rovnocenným partnerem, to se asi říct nedá. Tak určitě není úplně rovnocenným partnerem. On, co vlastně v čem ten problém mezi Spojenými státy a Severní Koreou nyní vězí, je v interpretaci toho, jak rychle, jakým způsobem má probíhat ta denuklearizace. S tím, že Severní Korea trvá na tom, aby Spojené státy uvolnili ten sankční režim, respektive ve spolupráci s OSN, zatímco Severní Korea žádá, aby Spojené státy uvolnili sankční režim a Spojené státy žádají, aby nejdřív začala Severní Korea montovat ta nukleární zařízení a až potom vyjednávat o zmírnění těch sankcí. Jaké jsou vlastně čínské zájmy ohledně právě Severní Koreje a respektive budoucnosti korejského poloostrova v souvislosti s tou denuklearizací, případným otevíráním se KLDR světu? Pro Čína v takové relativně zajímavé pozici, protože jí v podstatě vyhovoval ten dlouhodobý status quo. Ona se děsí dvou věcí. Jedna z nich je, že by ten korejský režim jakýmkoliv způsobem se rozložil, došlo tam k nějaké velké katastrofě humanitární, nebo například k pádu toho režimu jako takového, protože to by znamenalo pro Čínu příval uprchlíků, kolaps ekonomiky, bezpečnostní problémy. Ale na druhé straně se také bojí toho, že by Korea jako taková byla sjednocená, protože předpokládá, že by potom americké jednotky mohly být přímo na čínských hranicích, což je samozřejmě něco, o co Peking příliš nestojí. Takže v zájmu Pekingu je, aby Severní Korea nějakým způsobem fungovala i nadále, zůstala oddělená od Jižní Koreji, ale mohla se například ekonomicky více rozvíjet, protože to by potom mohlo představovat zajímavý potenciál pro ekonomickou spolupráci i právě pro Čínu. Z druhého pohledu, přežil by současný severokorejský režim, kdyby od něj Čína dala ruce pryč? Myslím, nikoli jen tady v oblasti bezpečnosti, ale třeba i ekonomicky. To je dobrá otázka. Rozhodně by asi nepřežil dlouhodobě, protože on je na Číně naprosto ekonomicky závislý. Na druhou stranu by ho to možná donutilo k nějaké totální transformaci, ale spíš si myslím, že asi ne. Mnozí analytici říkají, že se Kim Jong-un jaderných zbraní nikdy úplně nevzdá. Souhlasíte s tím, nebo by jeho postoj mohla změnit právě Čína? Čína v tomto bude mít poměrně velký vliv. Kim Jong-un pravděpodobně uvažuje tak, že země, které se dostaly velmi blízko k tomu, aby jaderné zbraně měly, nebo tak to uvažují, tak se nikdy nestanou terčem nějaké vojenské operace Spojených států, takže on to považuje za takovou ultimátní záchranu svého režimu. Na druhou stranu pak, když by měl dostatečné garance od všech těch zúčastněných, tak si myslím, že by se těch jaderných zbraní teoreticky mohl vzdát, protože jemu jde v podstatě jenom o to, aby se udržel v čele toho režimu. Myslím si, že jemu v podstatě jedno jak. Takže záleží potom na tom, jestli budou schopny mu všechny zúčastněné velmoci dát dostatečné garance a jestli mu přijdou tyto garance důvěryhodné. Už zaznělo, že Kim po svém nástupu k moci v Pekingu dlouho chyběl, 6 let tam nebyl. Proč tomu tak bylo?
Oni ty vztahy mezi Čínou a Severní Koreou po nástupu Kim Jong-una byly poměrně špatné. Kim Jong-un začal provádět velmi rychle čistky v rámci severokorejského politbera armády a jedna z obětí těch čistek byl mimo jiné jeho strýc, který byl takovým vedoucím, dejme tomu, pročínské kliky v Pjongjangu. Což znamená, že ty vztahy se velice ochladily a paradoxně asi až blížení s Donaldem Trumpem, nebo nevím, jestli se to dá nazývat blížení, ale ta komunikace s Donaldem Trumpem je trochu odblokovala, protože obě dvě strany si uvědomily, že spolu musí více komunikovat. O čemž svědčí asi tedy ty poměrně časté návštěvy z poslední doby mezi Čínou a Severní Koreou? Přesně tak. Kim Jong-un byl v loni v Pekingu třikrát nebo v Číně třikrát, letos je tam poprvé, pravděpodobně tam pojede ještě několikrát. Zajímavé je, že Xi Jinping jako takový ještě v Pjongjangu nebyl. Posledním vůdcem, který v Pjongjangu byl ze strany Číny, byl minulý prezident a generální tajemník Hu Jintao, který tam byl v roce 2005. Takže to je na to, že Severní Korea by alespoň teoreticky a formálně měla být jedním z nejbližších spojenců čínského režimu, tak je to vlastně poněkud zvláštní. Jaké je k tomu vysvětlení? Zase Kim Jong-un nastoupil v roce 2008 a ty vztahy potom byly velmi špatné, takže zatím jako nebyl úplně důvod, aby Xi Jinping do Pjongjangu jezdil. Já jsem někde zaslechl, že se o možné návštěvě vyjednává. Ono vlastně v září proběhlo, tuším, že to bylo v září, proběhly oslavy 70 let vzniku KLDR, kde čínský prezident opět chyběl, takže to bylo bráno, jakože ty vztahy ještě nejsou tak dobré na to, aby do severokorejského hlavního města vyrazil. Nicméně nyní prý jednání o této potenciální návštěvě vyjednávají, takže probíhají. Hmm. Takže uvidíme, jestli v tomto roce se čínský prezident do severokorejského hlavního města vypraví. Tolik analytik Výzkumného centra Asociace pro mezinárodní otázky Václav Kopecký. Děkuji za rozhovor, přeji hezký den. Díky, hezký den, na shledanou.